Takže čau lidi, zdraví vás, CZ a budeme hrát multiplayer se Santa Sabasem. Nazdárek, já jsem Santa Sabas, to je ten s tím nahatým skinem. Takže my jsme vám chtěli ukázat, jak hrajeme multiplayer my dva. S mým kámoším teda Kucanem, jak už řekl. Samozřejmě jako první bychom si asi postavili nějaký domek. Potom máme tady, vygenerovali se nám naprosto epický hory, takže tam by jsme si udělali nějakou výpravičku. Tamhle vidím nějaký strom nahoře úplně v dáli, tak tam se určitě vydáme. Ty zatím můžeš pokácet nějaký stromy, já jim povím naše cíle. Jo jo. Naše plány do budoucna, stopnu si tady na ten strom, tak mi ho nepokáci pod nohama, prosím tě, jo. Okej. Okay. Jo, už jdeš na to, jo. Já no, nevím, já jdu na ten nejbližší, co mám tady. No, tak přesně na tom stojím teďko. Jo, vidíš, dobrý, tak já ti tam nechám. No, tak už jsem si sléz, no. No, tak jo, díky, já to si to pak podkopu pod nohama. Co ten cripple strom? Ten tady nechám, já ho pak zapálím něčím. Ty jsi tady zasadil sapling. No, teď co mu jsem dal. Ale já myslím, že jsi tady zasadil sám. To by jaky mohli přidat do Minecraftu? Automatický sázení věcí. Automatický sázení. Jablko nepadá daleko od stromu. Další věc, kterou bych vám o nás rád řekl, je, že jsme, já myslím, nějaký jako dobrý v redstoneu, takže takový ty automatický farmičky, kdy nemusíte hnout ani prstem, no v podstatě jenom zasadit a ono se vám to sklízí samo, když stoupnete na pressure plate a máte stacky surovin, tak to by mohlo být něco pro nás. Samozřejmě pak bychom se chtěli vydat nejspíš s největší pravděpodobností do Netheru, což zkombinujeme asi s enchantováním nějakých věcí. A to bude asi tak všechno. Samozřejmě uděláme si všemožný doly, jakýkoliv vychytávky, které nás napadnou, tak vám s radostí ukážem. Přesně tak. Tak já tady dotěžím ten poslední strom. Tohle je hustý, ale já to nemůžu takhle chytnout, jo už, to je dobrý. Kácíš cripple strom, jo? No. Nemáš, jo počkej, já ti tady seberu, tady nakradu dřevo pod tebou. To bude fuška, ty vole. Počkej, já ti za chvilku hodím nějakou tu lopatu. No, nepotřebuju. Teď než se dopracuju ke stonu, počkej, už jsem tam. Už se nám stmívá, to bylo těma našima epickýma přípravama. Počkej, tak já rychle udělám nějaký věci. Mohli bysme se ubydlet tady na tom stromě, Kriplus. Snad ani ne. Počkej, já jsem tady udělal tu díru, tak já ji zamáznu nějak. A, chcem to v rychlosti, no, takhle, zde ono. Vypnu tu hudbu, tyhle, to mě počkej, tak... Slez toho stromu, já tady vykopu. Jo, ještě jedno dřevo. Je, jako, ještě... aha, já si sežeru jabko asi. Co ne? Já mám ještě full hilt. Mě ještě neubila ani jeden hlad. Mě ubila teda... Ježiš, tady ještě dřevo. Půlka toho jednoho. Ale já tady dole někde do skály vykopu díru. Jaký mohu dělat lopatu? Já dotěžím ten strom. A budu se modlit, že mě neodpráskne dív, creeper. Tady ještě je rtyle, to snad ne. Ježiš, tady toho je ještě. Jo, teď už tady je jenom kmen, super. To jsem rychle šoupnul, udělám. Pec. Šoupnu ji. Nad to. Kde seš, kde se flákáš? Furt těžím ten strom. Šmarja.
Už mám půl staku dřeva a na zemi je ještě tak 20 kousků. Počkej, tak to já tam doběhnu a udělám nějaký dřevěný uhlí. Už mám 40 kusů. Dej mi nějaký ty surový dřeva. Jo, no. Dík. Jo, tamhle ještě kousek jeden. To už je snad všechno, ty. No, uvidíme. Ještě tady no, jsi to zasadil kus. Snad už jo. Ty, kde jsou příšeráci? Jo, skeleton. A creeper u mě. A zombík. A ou, to zdrhám. Počkej, uděláme to takhle. Zhruba. By tady bylo světlo trošku. Stavol. Dík. Okej. Okay. Počkej, dám ti krumpáč. Jo, si pro něj. Můžeš tady začít těžit. Už kontroluju ten zvuk, jestli se nahrává ještě. O, máme zatím 6 minut, takže dobrý. To je fajn. No tak. Doufám, tady je uhlí, já to tady kopu jak debil. Ne, tady... Doufám, že se to Audacity asi ne... Nebo... Já to nedělám přes Audacity, ale doufám, že se to nepokurví jako to Audacity. To mě jeblo, ty vole. Jsem z toho nespal, vole. Neříkej. Počkej, já jsem šoupnu torče dvě. Jsem taky, chceš nějaký torče? No, zatím ani ne, hodím ti uhlí, tak můžeš udělat po jednu torče navíc. Nebo kolik je z jednoho uhlí. Já udělám takhle 21. Já slyším tady zombík. Jo, ty jsi to zadělal, super. Počkej, máme nějaký, já bych to všechno nevypálil. Já mám 44 normálního, teda vypracovanýho dřeva u sebe. Takže... Jo, tak dobrý, tak mi nějaký hoď, prosím tě. Já bych udělal nějaký nástroje. Mám všechno. Mám i půl stáku koblu, tak jestli chceš. To já mám taky, to je v pohodě. Okej, lopatu mi posudili. A meč, já jdu tady zabít tyhle koty, to se nám počkej. Raz, dva. A meč chceš? Jo. Z dva. Tak, hele. Dostaneš krumpáč, tohleto a... Tohleto. Okej, dík. Tak. Počkej, já udělám tady bednu. Šutnu jsem to zádu, abys ji nenašel. Doufám, že tady na mě vyskočí hned. Takže ven, jo. No. Počkej, tak já jdu s tebou. A já nic nevidím, jako. Kde máme? Tady jde po mně zombík. Tak já jsem chtěl natáčet epický boj, myslel jsem, že to bude trvat trošku díl. Tak. Tamhle skeleton. Já jsem mu dal 3 kritiky, takže jsem ho... Za tebou je creeper. Jo, ne, kde? Mám ho na mužce. Dobrý, ne, ten je můj. Tak jo. No, jen tak. Už si čel, kámoš. Už se nafukoval, hajzat. Jsi nedotěžil ten strom, ty. Nedotěžil. No. Ještě tam zbyli, jo. No, jasný. Dobrý, mám jednu kost. A teď to mi se stává taky tohle občas, počkej. A. Sakra. Skeleton, jo, počkej, ještě aby nám vlez do baráku. On mi dal headshot, hajzl jeden. Počkej, nevím, s čím se zádu. Jsem měl v hlavě zapíchlej šíp. Ve vodě je další. Já s ním nechci skákat do té vody, přepak tak se já jo. Nevyhnu, že jo. No. Chceš můj. Tohle jsi posral. Kritik. Ale vodě na mě nemůže, já se utopím. On jde do mě, že jo. Tak. Dobrý, mám ho. A zombík. Pojď ze spoda. Matrix. Juhu. Tak neví, ne, ale... Ona ho ta voda nese nahoru a já teď... Ne, neuběrem. Au. Počkej, já si dám v mezičase. Tyhle takových creeperů tady mám v závěru teď pěkný. Co je, vole, oni se nehejbou. To jsou troubové. Protože oni nesmí spadnout dolů, že jo? Jim přidali inteligenci a jsou dementní teďkon. Koukám.
Doufám, že tady na mě skočí něco. Ježišmarja, Suselek. Creeper ho teda... Už jsem to slyšel. Ten ho sejmu do prdele a on kvůli tomu explodoval. On se naštval. Ty vám. Teď jsem za to mohl já. A on dvě HPčka. Bo jedno a... už, ne. No, to je v pohodě. Takový těžební nástroj. Ten creeper. No. A kdyby to těžilo i diamanty, to by bylo dobrý. Počkej, tady je druhý, tak to si já rád vychutnám, jenomže já mám ty na tom serveru nějaký ty, že creeper se zastaví přede mnou a boukne, vole. Já nevím, já se možná dám ten... Ale tamhle vidím ovci, tak to si musí uděláme postranu, tak já nevím. Já sem dám asi plugin to, aby neníčili bloky, když bouchnu. Počkej, já to tady zkusím nějak v rychlosti. O, teď jsem brutálně zabil toho, zomboně. Co, bej se nafukovat, ty děvko. Vypadni. Oh, seš tu. Ah. Tady je kráva, tak já jdu. Sníme. A u ní je zombie. Tak radši taky si podám... Sníme. Nejdřív si podám zombíka. Ne, oni nic nedropujou, tyhle. Saláti za stranu. No, jedna kůže, tyhle, to co. Zabral jsem to. Jo, tak tady, skeleton. Tak je... Sleduj, kámo. Matrix, co? Nevíš, kde jsem? Počkej, tady creeper, ty ve. Zkusím získat... Ty creepři, ty ve. O, ty vole, creeper spadnul do našeho baráku. A bouchnul nám před barákem. Au, au. Ty, už jsem to cítil. Už začíná svítat. Jsme si dali pěkný takový noční boj. Doufám, že teď mě kousne do prdele, creeper, to sraně. To nezadělávej, zadělej to jenom nahoře. A. Takhle ztrácíme tu hlínu akorát. No tady je, prosím tě. No, ale už nemám. Mě se to nechce těžit, tak sorry. Ale už hlínu nemám, co se těžit. Počkej, já mám jednu kost, počkej, tak. Ještě tamhle bude ještě nahoře na tom tom je zombík. Tak si ho podej, já tady... To je daleko. Tě, tak tohle byl... Fail. Co? Potřeboval dřevo, tyjo, tak mám aspoň nějaký sazeničky. No jednu, to je taky pěkný. Tak co, tyhle ten zombík ještě tam je, nebo už hoří? Už hoří. Tak já si vezmu aspoň dropy. Tak mám 4. Ještě ho dám. Ještě mu dám. Ještě, ty vole, on mě zabil. To by to být. Tak jsem z dálky viděl, jak se tam killil a jak se snažil úplně. Ale on mi dal jednu ránu a já jsem chcípnul, ne? A to jsem měl 4 srdíčka, jako. Jestli to si hrajem na velký hard, teda. Tě hořící zombíti jako takhle snět, jo. No, úplně mě sežral. A už mám všechny věci zpátky, to byla rychlost. Ještě tady byl skeleton, já chci jeho drop. A vidím tady tu ovci, mám jí killnout. Nechytám. Proč? Jedna na miku. Protože nechci chodit přes půlku mapy pro další ovce. Hej, tamhle je druhá, třetí, čtvrtá. Tyve, tak jsme ji mohli rozmnožit, no vole, tak... Tak teď už je to jedno. Minut, ještě máme 5, tak zhruba. Ještě jednu ovci a máme 6. Vidím, tady vedle mě jsou 4. Tak jo, super. Jo, já tady půjdu potěžit ty stromy, co jsem si tak pracně zasadil. Jednu vlnu mám u sebe. Jo, tak vidím to pěkně. Já už žádnou nevidím, ale to mě srve. Koplo zpátky. Nějaký poloostrov, ty nějaký jebe, co? Tady máme nějaký kytičkový záhon. Sakra. Pojď. Tamhle ještě jedno, ty
Už nevím, jak bych les. No, spíš. Já se když tak tobě portnu, jo. Já jdu hledat ještě jednu ovci. To jsi zapomněl, jo. Protože tam, že mám pět vln, jenom. A tamhle je oveček jak nasráno, super. To mi baví takhle skákat na listí, takový adrenalin. OK, máme jo, ještě jednu. Tamhle je další strana. O, jsem jí seknul do prdele, chudinku. Je. Ty točíš a kráva. OK, máme 6 vln. Jo, jo. Teď bírám semínka. Počkej, já se to tady pokusím nějak srovnat. Teď bych rád postavil dům. Hej, taky máš ty bugy toho světla. Nemám moc bugy světla, ale dochází mi místo na disku. Už. Oho. Natáčíme kolik? 17, 16 a půl minuty? 16 a půl, no. No, tak dáme těch 17, 18 minut. Já to tady dorovnám asi offscreen, teda jak to vypadá. Tak, mám, kolik mám těch? 8 semínek. Tak taky tam zase, udělal jsem tam pole. No. No, teď já jdu k tobě. A ještě tady je hodně trávy, takže já vylutuju trávu další. OK, už mám 11. Šípem to jde docela rychle, tak koukám. Už mám 13, 12. Já nevím, kde seš, takže prostě běžím, ale už vidím. Jsem naší... jak jsme se spawnili. Už tě vidím, ty nahoty. Jo, co ty nahoty. Já tady rovnám povrch trošku, jo. O, takový lopatou, tak to snad takový, já ti dám lopatku. Dobrý, já, tady, já to nechám takhle, tak bude to dost velký už. Počkej. Tady to můžu srovnat, počkej, mám téměř dva staky. Dík. Tady dorovnám. Doběhnem si to. Já mám jednu kost, kolik myslíš? Počkej, z jedné kosti jsou 4, že? 3. 3? 3. A jo, no, tak já tady nechám vyrůst 3 trávy. Hop, hop. Počkej, já... 3 trávy, můžu... 3 tyhle z ty hajzly a 3 vlastně se... vlastně ne, to udělám jinak. To jsi nemusel, stejně víc semínek nemáme. Počkej, když ono to jde takhle, že jo? No ale tam už se ti to nebude to zvlhčovat. Jo, bude, zvlhčuje se to do 4 bloků. Sleduj. Já myslím, že 2 bloky. Sleduj, sleduj, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Vidím, já to vidím. Pojď sem. Hele, sleduj. Vidíš? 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 Neskákej mi na to, ne, neskákej mi na to. Ham. Jak se cpe. Já už mám jenom 2 hlady. 2. 2 ty. Já už jsem to ta... Já mám tady 3 ty bopeče. Jo. Ty seš salát. Jo, no, dík. A nažer se, já mám teď full HP. Počkej, vopek se je. Tak já vopeču. Takže si nevopek, jo? Tady máme. Jo, takhle, tak necháme vypek a další. Čerkoly. Pojď mi zatím to maso, já to pak vopeču. Sorry. Pojď, rozloučíme se tam. Tam na tom našem skokánku. Než umřu hlady. Já nemůžu ani běžet už. No. Tady bude velký dům. Tak. Juhu. Tak můžeme. Takže... pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr a budeme se těšit u dalšího dílu multiplayer let's play, takže čau. Nazdárek, nazdárek.